Tak jo, čím začneme? No, myslím, že potřebujeme někoho, kdo by nám s tím mohl pomoct. Jo, nepamatuj si někoho, kdo pomáhal tátovi s loupežema a s krádežema? No, nikoho. Je to už 5 rokov. Jo, možná ještě díl, znali jsme jako malí. Já si pamatuju takovýho toho rusáka s tím zlatým náramkem, ale vůbec nevím, jak se jmenuje. No, přesně. Vím, že jednou... A mal taky divný účes, však? Jo, měl kouty. No, každopádně, táta by měl někde doma mít takovou tu knihu konexí, kde má všechny kontakty. Pravda. Takže jo, začneme hledat. Dobrý nápad. No a kde začneme? No, v kuchyni asi nie. Jo, tak pojďme do tátovo pracovny. No, tady můžeme začal hledat. Já to zkusím tunak. Já tady. Mám to. Je to něco jako zlatý stránky. Táta tam má všechny čísla na ty lumpy, co mu pomáhají. Paráda, to se nám zjde. Tak fajn. Najdu teda krádeže. Expert. Kapsář, krádeže, loupeže, vykradení. Mám to. Boris. A jo, strejda Boris, to byl ten s tím náramkem. No přesně, to je známe jméno. No, teď se modlí, že má tak 10 let starý číslo. To je pravda. Tak, zkusím mu zavolat. Jo, vydrž, skočím si pro telefon. Jo. Boris, se sem rovnou pozvu, možná to bude díl trvat. Najdi zatím, nebo zkus najít plány Národního muzea. Dobře, tak jdem na to. Tady mám mobil. Už to volá. Halo? Je tam někdo? Kdo ty, suka? Je u telefonu pan Boris Ivankov? Da. Já se jmenuji Alex, dřív... No, je to hodně let. Pracoval jste s mým tátou. Pomáhal jste mu vykrádat, nebo co, nebo tak, jmenuje se John, byl to lovec pokladů. Jo, váš otec, moc dobře si ho pamatuju, hodně prací jsem s ním měl. Ano, převzali jsme jeho břemeno a teď jsme na řadě my a potřebujeme vaši pomoc. Podívejte se, v téhle branži už hodně dlouho nejsem, hodně věcí se změnilo. No, je to ale velký kšeft a nikoho jiného už na to nemáme. Tak jako, mohl bych se na to ještě podívat. Tak fajn, myslíte, že byste se mohl stavit v sídle našeho otce? Pokud si ještě pamatuju cestu, ale nějak to najdu. Zítra v 5? Dobře. Děkuju za rozhovor, pane Ivanko. Brácha, mám to! Do prdela, kde je ten plán? Cukráreň, pohrebníctvo, ale že by to bolo nejaké muzeum ani náhodou. Je tu knižka od A do Z, ako nájsť poklad, ale ako ho vykradnúť ani jedna knižka, to prdele. Jak to jde? Ako vidíš, nenašiel som nič. Vôbec nič. Kuchařka ládi hrušky, dobrý. Národní muzeum nikde? Presne tak, nikde. Ach jo, výborný. No, každopádne Boris je na ceste, zítra v 5 je tady. No, tak paráda, to som rád, už som ho dlho nevidel. Mali sme ho radi. Jo, každopádne niekto to tady po tebe musí uklidiť. No. Budeš to ty. Prečo? Nazdar, Axele, čo tu robíš takto neskoro? Čtu si otcovo deníky, víš, zajímá mě povaha toho Borise. Ale víš o tom, že už je riadne veľa hodin, ale bysme jí spať. Máš pravdu, nechám to na zítra. Takže zítra v 5 odpoledne přijde Boris, jsem rád, že ho poznám. Jop, rád, že ho znova uvidíme. Dobre, pojďme spať. Jdeme spát. Thank you.
Do prdele, to nás to budí takto v noci! Teď je 5 ráno. Počkať, nehovoril si mi, že o tej 5. príde Boris? Já jsem mu řekl v 5, ale myslel jsem v 5 odpoledne. Bože! Ježiši, já mu jdu otevřít. Alex a Lincoln Martinezovi. Zdravím vás, chlapci. Ahoj, strejdo Borisi. Ahoj, strejdo Borisi, rád tě zase vidím. Já tebe taky. Už to bylo hodně dlouho, co? To teda. Jo, pojď dál. Jo. Venku je strašná zima, než jsem trefil, tyjo, zmrzlo mi skoro auto. A jakou jsi měl cestu, v pohodě? Ale tak, už jsem se to moc nepamatoval, ale šlo to. Rád tě vidím. Trošku jsi zestárl, ale maličko. To by taky. Jo, je to pár let. Tak jo, myslím, že bysme měli jít probrat plány. Já jsem to chtěl akorát navrhnout. Přesně tak, jo. Tak pojďme teda do pracovně. Fajn. Tak jsme tady. Vůbec se to tady nezměnilo. Jo, mimochodem, o vašem otci už jsem slyšel. Celý podsvětí je z tohohle. Upřímnou soustrast. Jo, děkujeme. Už bude skoro 6, je čas dát si vodku, ne? Ne, jdeme plánovat, u toho nebudeme pít, musíme být střízliví, i ty, Borisi. No tak dobře, tak se na to podíváme, co je tohle, kuchařka ladí hrušky? No, trošku jsem to tu ještě za včera neupratal, to si nevšímaj. Plány tak... Národního muzea tady nejsou, Borisi. Dobře, takže plán B, prozkoumáme si terén sami. Tak pojďte, vezmu vás tam. Tak mám ty lístky, každý mi dlužíte 5 dolarů. A prečo máš ty debilné okuliare? Protože jsem ignito, ne? Říká se incognito, Boris. To je jedno, tady máte. No, díky. Tak fajn, pojďme na prohlídku. A po čem to vlastně pátráme? Část zlatého klíče z Tamanu Negar, z Malajzie. Jo, potom váš otec hodně pátral. Jo. Kamu, neuvěříš, takhle velký donat to byl, takhle. Dobrý den. Zdravím. No a s tátou jsme to nakonec našli. A dali jsme to do muzea. Příště, až se rozhodneš něco darovat, tak si zjistí, jakou to má hodnotu. Fajn. Tak jaký je plán, Borisi? No, musíme najít tu věc, kterou se snažíme ukrást, takže vypojete tady do pravé části, jelikož je větší. Já se vezmu levou část. Je to jasný? To zní jako plán, tak teda pojďme. Dávejte bacha, je tady hodně stráží. Za 15 minut tady sejdeme. Jo. Tak jo, Lincoln, rozdělíme se jimi dva? Asi ne, zostaneme spolu. Všimněme si toho viacej a není to zase až tak velké. Jo, tak jo. Nehledáme obraz, že ne? To teda ne, hledáme náš kluč. Když tak se na chvíli u něčeho zastav, ať to vypadá, že tady jsme na prohlídce. Dobrý nápad. Tady to je nic moc. Jak to může být v muzeu, když je to napatlaný? Přesně tak, to je většina obrazů. No, pojďme dalej. Pánové, hledáte něco? No, obrazy. No a ještě když tak... A vlastně nic, obrazy. Dobrá. Už jsem nás málem prozradil. To teda. Co ti to vyšlo, no. A myslím, že jsme to našli. Máme to, tady seš. Hej, vy dva! Ano? Užíváte si prohlídku? Ano, strážníku, vylekal jste nás. Prosím, jo, tak. Dobrý, pokračujte. Myslím, že když tohle přelezeme, tak to začne houkat jako kráva. Asi tak, čiže kradnout to teraz nebudeme. Teď ne. Asi to uděláme v noci, ale myslíš, že jsou tady v noci i ty stráže? Určitě hej, protože pro nich to je vzácnost. Nemůžu si dovolit to ztratit.
To je pravda. Tak fajn, asi se jdeme vrátit, možná už tam Boris bude, když to nenašel a my jo. Jo, přesně, pojďme. Ani jeden obraz se mi nelíbil. Tak co, našli jste to, co hledáme? Jo, máme to. Skvěle. Podíval jsem se na rozpis stráží a jsou to i přes noc, takže to budeme muset udělat hezky ručně. Já to říkal. Počkat, jak ručně? Já tady nebudu zabíjet, nejsem kriminálník. Ah, začátečníci. No dobrá, zpět k věci. Ta věc je prostřed místnosti a čím je na ně všechny kamery, že jo? Jo, přesně tak. Takže najdeme nějaký ventilace. Podívejte se po ventilačkách a já si mezi tím dojdu pro věci. Jo, dobře. Lincolne, tak já začnu v té místnosti se zlatým klíčem. Dobré teda. Zdravím strážníku. Zdravím. No, kde by mohla být? A, tu je jedna. To bylo lehké. A, tam je ještě jedna. Dobré, idem zpět. Počítám jich vonka. Tak fajn, v té místnosti se zlatým klíčem je ještě jedna. To je úplně skvělý. Tady, vezměte si nádrže s rajským plynem a dáte je k ventilačkám. Co? Rajský plyn? Já jsem řekl žádný vraždy, Borisy. Však to nejsou vraždy, jenom je uspíme. Takže Lincolne, ty dáš ten rajský plyn ke klíči, já to dám do hlavní místnosti a ty to dáš ke vchodu. Jo, dobře. Dobře, tak nestrácajme čas, pojďme na to. Jo, a před tím strážníkem bych to schoval. To je nápad. Dobrý den, co tu ještě očumujete? Nic, ještě jsme si neprohlídli přírodu, přírodní památky. Dobrá. A kulturu. Platí nám ten lístek, ne? Samozřejmě, to je na celý den. I na celou noc. Mám trochu trému, Borisy, je to normální? Ale jo, to bude v pořádku, už jsem dělal i větší akce. Pro mě je to moja prvá akcia v podstatě. Dobře, takže vy to tady rozmístěte a to dám do vchodu. Jo, dobře. Dobrý Alex, tu je tvoja, chod na to. Počkej, nemám jí jinde, nemám jí v té hlavní místnosti? Při chodě. Jo, dobře, tak jo, přijdu za tebou hned, jak to nainstaluju. Dobré. No dobré, už to tam mám tak dát, aby ma nikto neviděl. Co to tady kurva děláš? Já nic. Strážníku, pojďte rychle se mnou, v parku bouchla bomba. No a jako co já s tím? Ani bez sredka obrazu. To tak ten nemrtvej, kde? Tady. Díky, Borisy. Dobré, už to tu len hodím. A padám. Dobrá práce. Takže ty si myslíš, že se tady budeš dotýkat obrazu jen tak? Tak už jsem to vyřešil, ten policajt ještě teď mátí toho chudáka. Ináš díky, Borisy, bylo to len tak, s kterýma viděl. Ach, to není problém. Tak, ty bychom se mohli jít najít, když je to připravený. Znám jednu super restauraci a na akci by sem nechodil s prázdným břichem. Jo, a takže jaký je plán? Stačí, sem vrátíme těsně před zavíračkou. Mhm. Dobre, tak teda pojďme. A teda si nikdy nepochopím to umění. Já taky ne, mám radši modernu. Tak jo, za chvíli zavíraj, možná by se to už měli spustit, ne? Počkáme, až nás budou chtít vyhnat ven. Takže pánové, zavíráme, jdeme pryč. Jo. Tak se schovejte. Ty vole, už jsou pryč, pětko, nevím, co tady vůbec dělali tady tři týpci, ty vole, nevíš? Masky, teď!
funguje to výborně. Jo, dobrá práce. Kde máš ten hramek? Já se nebudu takovou vzácnost tak ničit. Jakou vzácnost? Teď je to jenom nějaký zlatý náramek. Je to dar od vašeho tačky. Tak to je jiná. Pojďme pro ten klíč. Vypadá to, že všichni spí. A hluboce. Nemá to vedlejší účinky, ne? Třeba smrt? Nemělo by. A, počkej, vezmi tu zbraně. Já jsem řekl žádný vraždy. A ty kamery se asi zničí sami, ne? Neumím s tím moc. Tady už dávajte pozor, už vás musel vidět, ty kamery. Dobře. Musíme se střelit všechny najednou, ať nás nestihnou ani zaznamenat. Přesně tak. Připrav se. Teď! Jako na dosah ruky. Jo, ale ty lasery tak nevypneme. Jak se k tomu dostaneme? Mám nápad, počkejte tady chvíli. Asi plánuje vyhodit generátor, ale to podle mě je automatický alarm, nebo je tady náhradní, to jen tak nevypne ty lasery. Přesně tak, a ten bezpečnostní systém není určitě jen tak na tlačítko. Ale Lincolne, podívej, jak jsme blízko, všichni tady spí a ty hodiny jsou před našima očima. Dobré, je to vypnuté, ale jak se k tomu dostaneme, je to za sklon. Nevím. Chlapi, musíme si pohnout, někdo nás práskle, tady komando. Prostě to ještě nerozbili. No, nevíme jak. Začátečníci. Já. Jdeme. Fajn. Rychle, co vypadneme? Kurva, oblížená policejními jednotkami, vidíte ten s rukou nad hlavou. To ne. Co budeme robiť? A hele, tady jsou, borci, pojďte se mnou, tohle jsou ti z toho odpoledne. Asi se budeme muset nechat zdať. Jo, vzdáváme se.